Pokud hledáte nějaký způsob, jak oživit vaše shopping centrum anebo nájem jednotku, pak osvětlení a obecně světla jsou ten správný směr a proto mám u mikrofonu zástupce Hormenu. Proč jste si vybrali Retailcom? Pro nás je samozřejmě důležité sledovat trendy, kam se retailový biznis ubírá a kam půjdou retailová centra nebo obecně obchodní centra. My jako výrobce osvětlení musíme toto sledovat a reagovat na to. My máme to velké štěstí, že jsme součástí takové velké technologické revoluce v osvětlení. Vyvinuly se nové LED čipy a to je, řekněme, velký trend v osvětlování obchodních center, ať už z hlediska akcentního osvětlení, nebo z hlediska energetických úspor. Já děkuji mnohokrát a budu se těšit na viděnou příští rok s vámi a i s vámi.